že to bylo tak rychlý, ani jsme se nepodívali do města. Tak tady máš. Ty, já jsem zemřel? Tyjo. Jedna au, co to je za blbce? Tyjo, co to je za dobráka, tyjo? To jedna ala. To jsem nikdy nedělal. Další hráč. Hele, to jsem já. Marvelos. Devítka Marvelos, jo? Tyjo, to mě štve jedna al. Mě doopravdy štve. Já radši nepůjdu na jedna auta. Jedna al! Jedna al! Jedna al! Jedna al! Jedna al! Jestli to bude na YouTube, tak řekněte jedna al! Ale tady ten čekatel je taky strašný. Ale ne! Jo, 35 životů jsem mu ubral. Co děláš? Proč tam pořád stojíš? To nechápu. Jo, já jsem myslel, že to je náš. Iviarbor. Tady je jediný náš rekrut. Jedna alne, jedna alne. Jedna a. Že jsem blbec. Sakra, mám jenom jednu tu. Jedna ale. Sakra, jdu pryč! Sakra, jedna al! Že to bude... Čekatel blbej, ale snesatel strašný. Boss Depper. Korbr. Jedna al, ten mě fakt štve. Čtvrté kolo. Spolu. Ty, ten měl tak málo života! Zabít